Čuse ze Šivrýka a dneska jdeme Šivrýko se Smartinem. Ahoj. Dneska tu máme video z mapy Haunted Park, což by měl být nějaký zábavní park s nějakýma menšíma hororovejma atrakcema. A tak jsem si pozval Martina, našeho krásného hororobíce. Přesně tak. Věřte tomu lidi, bude to dneska zase velmi krušné. Víte, jak jsme minulé teďko natáčeli nějakou tu hororovou mapu, kde jsme se tam fakt jako málem podělali? Tak to bude asi dneska nějak tak podobně vypadat. No, doufám se, těšíte, určitě hodně like, jak to znáte. A když to bude třeba 1000 likeů, natočíme další nějakou hororovku a s Martinem, no Martin se těší. Ano. Velice. Jinak, v tomhletom zábavním parku hororovém by měly být o... krkavci, dobře. Dělají zajímavý zvuky, krkavci. Měly by tady být 5 nějakých atrakcí. S hororovejma různýma věcma. On se pohnul, kámo. Hele, pojď za mnou. Jestli se taky pohne. Asi ne, jemu se ta hlava pohla. Dobře. Dobrý den. Welcome. It's good to see you, old friend. It is I, Mr. Rainbow. Remember me? You helped me repair Rainbow Park a few months back, which led to record ticket sales thereafter? No? Oh well. I see you at least got my letter in the mail and were intrigued by my proposition. Come this way. Dobře. Welcome to Haunted Park, my latest investment in theme park expansion. My investors tell me that scares are the craze of kids these days. As a valued member of our VIP program, I'd like to give you full access to the park without any of the long lines that'll begin when we open at the start of next season. Exciting, yes? Fakt super. I've designed all 5 main attractions to be the most terrifying experiences you have ever seen. They will give you thrills and are sure to get your adrenaline going. From spooky skeletons to haunting otherworldly monsters in the corn, we have it all. One last thing before you depart on your spine-crawling adventure, if it's not too much trouble. My employees hid 8 ghost tokens throughout the park. If you can find them, you'll win a grand prize. Just return them to this bin over here when you find them. Jasně, takže všude možně brej teda nějakých 8 tokenů, který potom když jakoby získáme, tak je máme dát potom teda sem a získáme nějakou odměnu nebo něco takovýhleho. Nicméně... Když se tohleto, ježiš. Máš střílet? Máš se trefit asi... Jo, počkej, ty máš prostřílet tam tím. Jo, počkej, tak Martine, pojď. Hitni je, dělej. Martine! Říkej mi mistr videoher. O! Ej! Počkej, já mám nějaký haunted bill a K čemu jsou ty peníze? Asi na nákup tady u paní. Saša! Jo! Proč si můžeš kupovat, ježiš, balónek? Nějaký figurky si můžeš prostě kupovat, no dobře, máme teď toho teda opravdu hodně, takže jdem se ho pořádně vrnout. Nechci, aby to bylo zase nějaký extra dlouhý, takže jo. Jinak, co byl tady ten, něco s Bobem? Shoot all the targets to win, no to jsme, to asi nebyla přímo jako nějaká ta... Tračno. Nějaká ta určitá věc, co tady je ta Claire? To ti vymění nějaký věci? Jo, to je směnárna. Směnárna. A co tady je ten snízy? Ten dělá zase preclíky, nějaký jídlo ti dá, zajímavý. OK, nemusím to vrhnout, ale kde jsi špatně, ne? Jo. Tady. You will earn spooky bucks. Spend them at our vendors to purchase new spooky gear and prizes. No jasný, klasika. Hele, pojď sem, jdem tam. Start right. Please stand beneath the seats. To bude zajímavý. Vážně jedeme jako fakt jako na... no dobře. Jede. Kolotoč, prostě lidi, to je kolotoč.
Ale to není nic strašidelného. Tohle to bude taková ta jako vedlejší podle mě aktivita, jako všechno bych co. Už tohle to mě děsí. Ta hudba, viď? Asi tak. Thank you for riding. A nic jsme za to nedostali, to je fa- kámo, ta panenka. Ta panenka, vidíš jí? Jo, jo. To je velmi zajímavá. Dobrý, tak jdeme na to. Jdeme teda dál, jdeme teda konečně teda jako do nějakého toho hlavního. Hele, tady je. Haunted House. Dobře, takže... O, jak se to otevřelo. To je top, mně se prostě vždycky ty věci, ty interakce hrozně líbí, jako jak se to otevře. Welcome to the Haunted House. Head on in, if you dare. No, jdem dovnitř. Be warned, you may not leave. Slyšel jsi ten zvuk? Jo. Co to? Ty zvuky nejsou moc příjemný. Počkej. Okej. Oh. Co to? Kurňa. To jsou prostě jen oči, nic víc. Počkej, jdem dál. Here, here. Reginald, I think this is the beginning of a wonderful friendship. To friendship, my dear Wallace. To friendship. What is this? Duchové? Bože, kámo, tady jsou fakt party kliž, to jsou duchové. Oh, I am indeed. Koukej se, hele, počkej. Vidíš to? Jo, vidím to. To byly ty okna. Dobře, tak asi pokračujem dál. Co tady? Běž prosím, Marti, jde jako první. Co se tady děje? Ne. Panenky. Tak to je hnus, ty panenky. Počkej, vidíš to? Tu ruku? Jo. Co to? Ježišmarja. Panenky, další panenky, dobrý. Ou! Oh! Ty jsi snelek? Ty vole. Počkej, postel. Počkej. Ta skříň. No. Nic to nedělá. Počkej. Slyšíš tu hudbu? Jo. Je ticho. Asi nic. Jdem dál. Říkáš, co se lek? Jak nás to portlo? No právě. What? Co teď máme dělat? Já nevím. Můžu utéct? Nemůžu. Teď jdu s tou Dobře. My cestujeme časem. Asi? Cestujeme do alternativní dimenzí. Já... Zase nás to... Ano. Vždycky nás to portuje a jsme někde... Ne. Už zase ta holčička. Má mrká. VTF. Předpokládám, že se to kurde... prachy? Martine, víš, jak to teďko vypadá? Ty víš. Nejsme v taxíku. A proč mi to teďko přijde, že vždycky, když vlezeme do zpátky, tak se... Tohle to nevypadá dobře. No nevypadá, no. Ta skříň něco bude. Oh! Ježiš! Okej. Okay. A jakože můžem dál. Ježišmarja. Co tu je? Tak tohle by mě zajímalo, jak udělali, kámo. Tak z tohoto je mindfuck jak hovado. A ty ježiš, televize. Ne. Dobře, máme i tudy, okej, okay, jdeme pryč. Je, myši!
Barenka. Oh. Ježiši. To mi připomnělo Sám doma, jak moc si vždycky přestalo. Jsme venku. Nebo alespoň já jsem venku. Ty jsi venku? Já nejsem venku. Welcome to the haunted. A kde jsi ty? Já jsem dole. Ani se, nebo tam ještě něco máš, nebo ne? Ne, já jsem tady stakl. Aha. Já jsem tady stakl. Door stuck. Door stuck. Já jako nevím, jestli to měl být konec, nebo jako jak, ale... Podle mě tuhle tu easy jsme dokončili, no. Já si jaký myslím, tak počkejte lidi, já zkusím teda Martina portnout, protože tohoto je jaký divný. Takže máme to za sebou a půjdeme teda asi na něco teda dalšího. První teda byl ten Haunted House. Přesně tak. Teda tady dělaný jako, že to je trojka. A... No ne, to byla pětka. Pětka? A jo, pětka. Vidíš. A my jsme tady vlastně, ten černý, červený bodík. Jo! Takže tady máme Haunted Hayride. Víš ho? Ahoj! Jak ti máva. Martin mu zamával taky, ježišmarja. Hele, 6 minut to bude trvat. Jedna... Tak trvá to? Jo, můžeme. 6 minut budeme... Well, look who we have here. The name is Carl. I'll be your tour guide through the most haunted part of the park. The wagon can hold up to 6 victims, so make haste. We'll set off in a moment. No, jsme tady. Everyone in? If not, you better catch up, cause we're off. Paráda. Jedem. Jedem. Jako 6-minutová jízda, to bude zajímavý celkem. Jestli já doufám, že... Have you been to the house on the hill to our right? I hear tales of a ferocious beast lurking in the basement. Aby to nebylo jako nějaký, jakože nás tady budeme provádět, víš co? 3 days later. No jeď to už. Kde jsme se otočili, cože? Mám takovej dojem, že budem asi muset vypadnout sami. Dobrý, tak máme aspoň ten ghost token a můžeme jít v podstatě jakoby dál, no. Měl bychom tady být blízko tady toho depozitu pro ty ghost tokeny, takže... Jo, tam. Chodím to tam a... Oh, nice. A tam tak či tak to nám stále zase ještě méně nahlas, protože to mám strašně nahlas, mi přijde. Dobrý, jdeme teda pokračovat dál, tady by byla ještě nějaká další atrakce, co jsme viděli tamhle, že jo? Počkejte, co to tady bylo? Něco je nahoře, no. Tohle to byly Haunted Hayride. Jo, Hayride, tak čtyřka. Takže ještě tři. To vypadá na jedničku. Tak jdem tam. Jo. Tamhle už to vidím před náma. A to je něco jinýho. To je něco jinýho, tam právě, že můžeme to potom vylézt, no. To jsou nějaký kejvky. Oh. Jo, tady doleva musíme pro House of to. Jo, že já bych možná udělal, když už to tady máme, víš co. Jo, jasný, tak klidně můžem. Váže tady mají dokonce i recovery center. Dobře. To bude zajímavý. Počkej, 10 sekund? Overrun with ghastly spirits. We need to clear them out before it's too late. Grab a ghost blaster from the chest over there and head on in. You'll have limited time to go in and get out. Blasting the possessed spirits will give you a few extra seconds. The caves are unstable. Jo. Jdeme. Takže máme se dostat z té kejvky dřív, než prostě ten čas vyprší. 10 sekund na to máme, jo? A máme asi zabíjet ty nějaký... Duchy. Vlastně snad za ty duchy dostaneš extra to... Extra čas. Jo, a můžu tady jít a mám extra čas. Jo, Martin, ale pojď. Máme oba dva máme evidentně stejně čas. Což je na jednu... tady spolu. Na jednu stranu celkem fajn, jako. Ta hudba. Ale ta pistolka není špatná. Vlastně tak. Vypadá to celkem fajné toto. 30 sekund, myslím, že máme času asi habaděj. A tudy ne. Nemůžu zabít toho capka, co tam letí. To je nějaký Herobrine nějaký, ne? Vypadá to tak.
Dobrý, po mostě? Ježiš, tady je Herobrine zase před náma. A oni nám se nic neudělají. Jež tak, ten Herobrine jak tady běhá. Co to je? Kam jsme se to dostali? Máme tam zase za ním, dobře. Co se sakra... jak se to rozpadá? Pěkný. To je hodně cool. Máme to. Dostali jsme zmrzledováč, akční figurku. Ježišmarja. Tak jo. Jsi dostal zmrzlinu, já jsem dostal akční figurku, krása. Já dostal pár zmrzku, no jenom. OK, tak tím pádem jdeme tady nahoru do tohohle, jakože v filozofkách blázince. Tak počkej, spin the wheel. A je. Martin jde na ruletu. Oh, jdeme na ruletu. Za $1 to je. That gives nothing. Víte ten dnešní otevírání kejsek? Science Taker... Je, dostal jsem tohodle. Akční figurku dalšího, ježišmarja. Jo, to jsem vždycky chtěl. Dobře. 6 minut 30 sekund. Entrance. Dobře, tak jdeme do blázince lidi, doufám, že se těšíte. Bohužel to videjko možná bude trošičku i delší. Takže, Yes! Počkej, já chci jaký sednout. Tak, zmáčkni to a jdem. To je ta horská dráha, jak jsem pár říkal, že jo? To bude hustý, ty krása, to se těším. You're entering my house of happiness. Yes, happiness. That's what this place is now. Ten před náma. Dobrý den, pane. Máte se dobře? Dobrý den. There you are. The name is Mr. Sunshine. Jasně, pan sluníčko, prej. Bože. We can't have that. Come, let's turn that frown upside down with a little tour of what I've done to the place. Jaj. No dobře, tak jdeme se teda pojet na tyhle ty blázny, co tady teda bude mít. Hele, mind break. To je event. Někdo tady už má jenom prostě skeletonní hlavu, jasně. Pleasant place. Don't mind my friends frozen like their mannequins. That was to make sure they didn't run away. Už on je zmrazil na manekýny, aby nikdy neutekli. Vete, kamže jedem? Proč jedeme někudy jinudy? Jedem po trávě. To je hustý, jak to je udělaný. Já teď můžeme vidět jako jeho starý celý, jasně. Dobře. Ajaj, počkej. Ne. Máme na muzeu. Oh. Před náma ka... to je fakt zajímavý tohleto. Okej, spadli jsme jak... Kámo, ale s těma efektama je to fakt hustý. Je, ne asi. To je mega. Tak chceme radši zpátky do toho tunelu? No, možná. Fajn, s tou nauzou je to úplně jiný. A dobře, efekty už nemáme. Pomalu jedeme nahoru. Oh, it looks like it's your birthday. Your best friends are celebrating. Pojď to sem naši... Zvrhne. Naši kamarádi, dobře. Ta hudba. Kolem toho. Ježišmarie. Dobře. Zajímavý výtah. Ale to je fakt cool. Tyhle ty věci. Ne asi.
Co tu bude dál? Proč ten obraz mi přijde? Ale na obrazu je tram. Demenš. Uh-oh. Aj, teď ta horská dráha. Která moc horská dráha jako nevypadá. Jak to jde pomalu. Ne asi. A tak, aspoň něco než nic. Co si budem? Já nevěděl, že jedem autobusem. Demen. Ajeje. Zase se nám točí hlava. Přesně, no tak. A, to bylo na chvilku. Přesně tak. Teď se nám tu něco otevře. To je konec? Neříkej. Well, would you look at that? The sun is out. Oh, such a beautiful day. Asi konec ještě není. Nevypadá to tak. Proč mi přijde, že tady za chvíličku budeme jezdit do kolečka? You can't leave yet. We're just getting started. Aha. Jen tady víckrát. Uh-oh. Ten čas, jak běhá. To je hodně dobrý. What the f... Co se... Dobře, tak vracíme se zpátky. Jdeme se asi utopit. Ježiši, vodní level. Vodní level. Je celkem škoda, že se to, jako když se to rozjede, tak se to trošičku seká. To je celkem škoda. Still no smiles. I suppose maybe the best thing would be for you to experience what I experienced this way. Počkej, co zas tady, jakože něco, co sám si prožil. To co sakra bude. Jo, takže peklo. Ah. Možná? Oh ne. Backstory. A je, je. Takže budeme zavřený tady, aha. Takže není konec hry. Ne, to bude zase ten, to bude zase... nějaký výtah, ne. Je to možný? Aha. Ne. Okej. Ah, that's better. All your worries have gone away. Nothing left to be scared by. You can leave now. Just keep smiling. Dobře. Myslím si, že smíchu mám asi dneska dost. Na 100%. Asi tak. Máme ten ghost token. Máme ho. Tak. Vlastně máme tady ještě jako poslední věc nějakou, ale reálně, abych se přiznal, tak nevím, kde je ta poslední věc vůbec. Musíme se kouknout na mapu, myslím, že dole byla ta mapa, ne? Asi jo, někde tady bylo, no. Poslední nějaká atrakce nám schází, no, ale uvidíme, co to vůbec jako reálně bude. Tady máme ty atrakce. Takže my jsme prošli, jo, takže která, no počkej, my jsme to asi prošli všechno. Ty kejvky máme? A... No počkej, jo, tady je. Fields. Jo, to bude podle mě jenom jako nějaký to, nějaký... Cumbrian Caves, to ne, to podle mě bude nějaký, jak ne, že já nevím přesně to slovo pro to boha. No, maze, víš co jo, myslím. Jak, jo, nějaký bludiště. Bludiště, to je to slovo podělaný, já jsem si nemohl vzpomínat prostě na slovo. No to za to dostáváš bludišťáka. Sakra, nemůžu to oběhnout. Počkej, tady to vypadá nějakou čestová token. Taky jsem to právě chtěl oběhnout, nějak to tady ochcat. Haunted tak. Fields. Mě zajímalo, ne, jak dlouho je ten Fields schválně. Vždyť my Fields jsme už jeli. Ne, to ještě jsme nedělali. Jo, to je vlastně pravda, my jsme jeli Hayride. Já si to furt pletu, jak to máš jenom Haunted. Stalker Pearl Collector. Jo, máme najít nějaký čtyři perly a podle mě někdo nás tady bude jakože nahánět, předpokládám. Asi, a můžeš to ochcat takhle, nebo ne? Já slyším nějaký divný zvuky, je to taky docela dost nepříjemný.
Ale podle mě to už nebude taková ta atrakce, jako co by nás jako mohla jako nějak... Co by táhla, víš co? Vypadá to tak, počkej, co tady bude. Tady jsem v tom bludišti. Já jsem za tebou, no. No, no tady... tohoto bludiště na 100% bude na dlouho, věřte tomu lidi. A já moc bludiště a C nemám. Takže si myslím, že bychom to tady mohli asi dneska ukončit. Vyzkoušeli jsme si všech 5 atrakcí. Jo, byl to takhle fajn, ale myslím, že asi nejlepší byl ten barák hrůzy. Asi tak. Jak jsme procházeli. Takže asi tak, teď to asi ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud hodíte like, hezky na závěr, tady ještě hodíme takhle tohle to. A my se uvidíme někdy příště. Tak zatím, čus. Ahoj.